Ahoj, zdravím všechny přátelé a svoji už novou lásku. Nebudu zmiňovat. Odsud z vrcholu a z říceniny hradu Metvald, výšce 690 metrů nad mořem, s krásným výhledem, tam aspoň částečním, na Brdskou vrchovinu, potom na kousek tady tím směrem by bylo možná trošičku Plzeňsko, Teplská vrchovina, pak Vanitínská vrchovina, Doupovské a Krušné hory. Již je opravdu, opravdu jasno, ale jinak je tady opravdu ty nejlepší možný výhledy. Jakási Stolová hora, tam tím směrem, jestli něco vidíte, tak to je ona. Je daleko vlastně Lišáku, nejvyššího bodu. V Majetínské vrchovině, kde jsem naposledy byl, je to přibližně skoro 2 roky. Jinak celkově po čtvrté na kole tady, celkově po sedmé vůbec. Teď natáčím tím stativem, co mi dával brácha před týdnem. Vlastně skoro před týdnem. Je to tu krásný. Dával jsem si čaj. Mám tady ten hezký bagl. Krosnu, kdyby náhodou bylo. Přízeň počasí, jinak za sebou mám úctyhodných 23 km na kole. Převýšení okolo, tady dávat bacha, nějakých těch 400 metrů, skoro. Naposledy jsem tu byl 4.9. 2021, od té doby vůbec, od té doby už to byly pouze buď pouze jenom Plzeňsko, Šumava, Brdy, přesněji nevím, v jakém pořadí, je to moje šíleně vybavený kolo, ale lepší je být připraven, než být ohromen, nepřipraven. Mám na tom už nový stojánek vůbec, už se to nemusí vůbec opírat o strom, takže tady je to chráněný. Hej, sice v uvozovkách je to přírodní park Radeč. Nejvyššími body vůbec tady, který mě ještě čekají, tak jsou Brno, Radeč 718 Brno a 721 Radeč. Potom mě čeká ještě Bílá skála 624 metrů. Oproti Žďáru jsou jenom 3 vyšší než ten Žďár. Ten má okolo těch ani nevím kolika. 629 metrů. Takže jenom vyšší jenom než Bílá skála, ale jenom opět. Tam je taky krásný výhled na pro změnu Šumavu, Český les, Plzeňsko, vůbec Plzeňskou kotlinu. Jak jsem už jednou natáčel tu Radyni, tak to je zatím dosavadní nejdelší GoPro dokument prozatím. Celkově asi tady ten dokument, co teď jedu, tak bude o trošičku kratší, možná, protože většinu času je to na kole.
A jinak je tady krásně. Trošičku poprchává, ale jinak nic hroznýho. Dneska má být prej, má být polojasno. No, občas se někdy sprchne, ale dneska je to je taková přehánka. Tohle je první výškový bod a zároveň třetí nejvyšší bod týdne a dne zatím. Takže se loučím a ozvu se z dalšího vrcholu Brno. Tak zatím ahoj. Vrchol Brno 718 metrů nad mořem. Druhý výškový bod dne pátku s datem 15.4.2022. To je poprvé teď, co jsem zmínil na tom. Jsou to nějací lidi, cyklisti, ale ne takový jak já. Za celou dobu zatím mám už kolik, kouknu se přibližně už odhadem to 28 kiláků na kole, přibližně. Je to druhý nejvyšší bod přírodního parku Radeč a pro tento den to bude druhý nejvyšší bod týdne a dne. Je tady krásný výhled, i když částečný. O tomto, že už jedu, je to o něco vyšší. A jinak je to druhý nejvyšší bod Křivoklátské vrchoviny. S krásným výhledem, aspoň částečným. Tam tím směrem na trošičku na Radyni. Aspoň to bude na fotkách. Takový smutný pohled, co se tady týká toho vykácení. Tegulační bod. Po několikátý už zapsal. Celkově jsem tady počtete na kole a celkově po sedmé. To znamená třikrát pěšky, ještě k tomu čtyřikrát na kole. A jinak je tady opravdu krásně. Je okolo nějakých 14.28. Za asi tak hodinu bych typoval, že pojedu. To nevadí, mám času dost. Nikam chvátat, je zatím pěkný počasí. A jinak je tady krásně. Když by tady byla rozhledna, tak lze dohlédnout až na Šumavu, Český les, Tepelskou vrchovinu, Slavkovský les, Doupovské a Krušné hory, samozřejmě Manitínskou vrchovinu a mnoho jiných brdy. A okolní města, obce, ať už blízký nebo vzdálený. Jinak sebou mám jako vždy ten samý
batoh forklad s 50 litrů. Potom nakonec se podařilo tady ztratit ten takový ten stojáneček, ten co dodává stabilitu vůbec tomu kolu. To nevadí. Vrátce to už ani nevím, kde jsem ho ztratil, ale to je jediná ztracenka, ale jenom jediná. Nic se nestane, ono tady. Jinak, co mě ještě čeká, tak je nejvyšší vrchol celého pohoří Křivoklátské vrchoviny Radeč. Tam je trošičku málo, trošku vidět aspoň na to Plzeňsko, Šumavu, Český les, jenom na tohleto. Tam si za nějaký čas na Bílý skále nakonec nějakou tu svačinu, kterou sebou táhnu. Bylo to i na kole, v brašnách. Uvažuji, že na zadní kolo dám se ještě jednu brašnu, ale to až vyvolám všechny fotky. Ono krásně to tady vypadá. I bez toho foťáku. To je už po dlouhé době zase zdokumentoval nějaký ten timelapse, už druhej. No a čeká mě už kromě tohohle už od Mrtvaldu to Brno, to už mám. Pak Radeč a Bílou skálu a pak 30 km do Plzně centrum. A jinak krásně je zatím. Už dopito, všechno už je téměř, než jsem dojel do Těškova, tak už všechno dopito. Teď už jenom čaj, teď už do sebe nějaký pitivo už bych nedostal plný. Jinak tady tím směrem by bylo vidět, jak jsem zmiňoval, Radyně, Čilina, Kotel, Žďár, v Brdech, Brdská vrchovina. No a ty vzdálený třeba Šumava, Český les, Šivovská a Chudenická vrchovina. Co jsem nezmínil ještě. Takže se zatím loučím a ozvu se odsuť z Křivoklátské vrchoviny, z vrcholu Radeč. Tak zatím ahoj. Zdravím všechny přátelé z vrcholu Radeč 721 metrů a svoji novou lásku taky odsuť z celkově vůbec Křivoklátské vrchoviny s krásným, ale částečným výhledem do okolí aspoň na tu Plzeňskou kotlinu, vrcholky Šumavy, Českého lesa. A jinak už celkově po šesté zdolaný. Třikrát na kole, třikrát pěšky. A jinak je tady krásná přírodní divočina. A moc moje kolo, opřený. Za mnou už je
jsou vrcholy Mittrwald, potom Brno, Hradeč, už tady ten, a přede mnou už jenom 624 metrů nad mořem Bílá skála. Tam taky je krásný výhled na vlastně tamtu severní stranu a ještě západní na Brdy ani moc ne, protože ty jsou tam tím směrem na severo, nebo spíš, no, dalo by se říct severozápad, nebo z mýho spíš severovýchod, pardon. A jinak udělal jsem tady timelapse a za 13 minut ani ne, necelých vlastně možná už spíš 10, tak si dám, nebo bude 15. hodina na Bílý skále, tak si dám svačinu a potom vyrazím směr Plzeň. Typu to tak, že když bych pohnul jako kdysi, tak se určitě dostanu za hodinu a půl, když bude všechno klapat. Moc převýšení už potom nebude, maximálně typu tak do desítky. Oproti tomuhle to už budou takový bezvýznamný výšiny. A jinak toto je nejvyšší bod Křivoklátské vrchoviny přírodního parku Radeč. Nejvyšší bod týdne a dne pátek 15.4.2022. Tolik. Vrchol Radeč 721 metrů nad mořem. Krásná přírodní divočina. Takže se odsud loučím a ozvu se až z Bílé skály, cirka nějakých kilometr, možná 2 kilometry tam tím směrem. Takže zatím se mějte a ozvu se ještě v průběhu cyklotůry. Zdravím všechny přátelé a svoji novou lásku ze vrcholu Bílá skála ve výšce 624 metrů nad mořem. Na Hradči jsem nezmiňoval, že je to třetí výškový bod, ale zmiňuji to teď. Tohle je čtvrtý výškový bod a zároveň čtvrtý nejvyšší bod týdne vůbec. S krásným výhledem, dalo by se říct s tím nejlepším vůbec, co jsem dneska měl. Aspoň na trošičku na konci na tu brskou vrchovinu, ale jenom málo. Ačkoliv jsem si říkal, že ne. Pak trochu bylo vidět z těch
vyšších, tak na možná Hradeňsko spíš. Potom na Šumavu, Český les, Tepelskou vrchovinu, Plzeňskou kotlinu s tím hamlet s Krkavcem, druhým nejvyšším plzeňským bodem plzeňského okolí, když tak. A jinak je tady krásný výhled na vlastně Manitínskou vrchovinu a kousek tamtím směrem trochu by začínaly Krušné hory vůbec. Je to tu krásný, opravdu. Co víc si přát, za sebou asi okolo od těch 26 až do 29 kilometrů, spíš 29. Protože nějakou část cesty Bike Tracker tak bohužel nějak neměřil. Ono to teprve až od 11. hodiny přibližně, tak už to jsem to nějak pošteloval, aby to vydrželo co nejdéle. A jinak po 7. zdol tento vrchol, po 4. na kole, 3x pěšky celkově. A jinak čeká mě 30 kiláků. A jinak se staronovým motorem, který už mám skoro 4 roky. Vlastně tímhletím jsem zvolával hned dva první vrcholy v Krkonoších. Růžovou horu a Růžohorky, teď natáčím tím statemem, co mi dával bracha. A jinak tady je vrcholová kniha, to je i na Brně, jako na vrcholu Brno, a Mitrovaldo na Radči není. A jinak je tady krásná přírodní divočina, co víc si přát. Je okolo, psal jsem ohledně, že kolem 16. hodiny už budu vyrážet, nebo spíš pojedu. A čeká mě těch 30 kilometrů. Sice trošičku se zatahuje, ale trochu to tady je pod mráčkem, fouká to tady. Ale to nevadí, byli tady lidi, opekali si buřty. Já jsem si dělal něco lepšího. Měl jsem nějaký ty pomlsky a samozřejmě ještě jsem si dělal něco jiného z domova včera ještě. A jinak je to paráda, co víc si přát. Takže se zatím loučím a ozvu se, když tak budu ještě jenom fotit cestou, a ozvu se už z Plzně za nějakou dobu, ale rekord byl hodina a půl odsud. Takže zatím se loučím a zatím se mějte krásně. Tak ahoj. Z Plzně 17.24 jsem dorazil tady. Jinak jsem už mimo Plzeň Zábělou a teď už je normálně v Plzni, na území Plzně pod vrcholem
chlum. Teď natáčím sice z ruky, ale to nevadí. Za sebou mám úctyhodných okolo těch přibližně 60 kilometrů necelých, plus minus pár set metrů. A jinak je tady krásně, jsem nedaleko vlastně Plzeň Bukovec. V rekordním čase hodinu 29 minut do Plzně jsem dokázal býval rekord hodina půl, ale teď už o minutu rychlejší je okolo těch 17.26 už. A jinak za celou cestu sice trošičku bylo nějaký takový všelijaký počasí, ale ne aprílový. Nafotil jsem několik docela zajímavých snímků, třeba tady to, nebo ještě jeden, co vypadá skoro jako UFO. Čeká mě už jenom zbytek nějakých na pohodu, už přibližně 5-6 km do centra. To trvá přes ještě tady ten, tady tu. Přes tohoto obec, část vůbec té Plzně. Toho, do Plzeň centrum, takže budu už jenom fotit. Ten zbytek dám výškový profil samozřejmě, i když to bude hned několik fotek u toho Bike Tracker, co se dá dělat, jo, když to někdy nefunguje. Ale oproti tomu, co jsem měl dřív ten mobil, tak je to voda. Ještě spousta baterky dneska. Takže se loučím celkově už, když bych počítal tu ten cyklotouru, tak už mám přes 240 km, než dojedu do Plzeň centrum domů, tak bude to necelých 250 přibližně, když počítám ty tury na kole, ten jako vlastně rozhlednu na skále, kotel, to bylo 100 km ani ne, nebo 100 km, plus ještě ten žďár 50, plus ještě neoficiálně nezdokumentovaný cyklotrail na Radyni. No a nakonec tady ta túra na kole. Takže se loučím, pro ty, kdo to budou sledovat, tak přeju celkově ty krásné Velikonoce. Teď je Velký pátek, 15.4.2022. A krásný, úspěšný týden nadcházející vůbec. Takže mějte se krásně a zase někdy ahoj. Mějte se krásně a zase někdy ahoj. Tak ahoj.